Tak, levá hlavně tvory na levý otěží, se staví hezky doleva. Hravější ta levá ručička. Tak, správně víš, Rodže. Vidím to, zkusím pohrát. Výba. Postavit ještě doleva, levá hlavně. Tak, a pobídě, levá hlavně. No, přes lokejtek doleva pohrát. To je ono, výborně, podívej, to zvládá líp než včera. Vyšlo výborně, moc dobře. A zase si předím někde do kroku. Do kroku a znova pracovníky. Jedem. Pohrej na levý otěží dopředu. Výborně. Super, výborně. Tohle mnoho dopředu. Uvolni ten levej lokejtek, ať není takový tvrdý. Pohrej si na levý otěží. Pohrej si na levý otěží, uvolni lokejtek. Výborně, nic tam nechválí. A teď nevěj, jak se rozběhne. Tak, je to tak. Dlouhý nožičky, hravější ta levá ruka, sestavo lepší doleva, Míša. To vnější otěží zařizuje, ať se ti nerozeběhne a hravější ta levá ruka levá. Nevadí to, protože on tě je moc sestavený ven. Znova nacválej, lepší si ho sestav k ruce. Sestavo lepší doleva. A ten loket vohnutej levej, hravější levá ručička. Výborně, Míšo, ano, ještě hravější levá ruka. Ještě hravější ta levá ruka, levá holej. Dlouhý nohy, táž, paty nahoru, pusty nohy dolů, hravější levá ruka. Chválej, pohrát na levý otěži. Ještě pohraj na levý otěži, Miško, lepší pohraj. Tak, je fajn. Kratší levá otěž.